Strana 45, cvičení 4, přečteme si zadání, vypočítejte. Prohlížím si příklady, vidím samé dělení, ale myslím, že se to dá všechno vypočítat pamětně. Takže vám dám přednost. Přerušte si video, všechno vypočítejte poctivě, potom se vrátíte a ukážeme si řešení. Tak se do toho puste. Tak jdem na to. Tak, 230 děleno 70, to je jako 210 děleno 70, to je 21 děleno 73, takže 210 děleno 70 je taky 3 a ještě do 230 zbytek 20. Tak, 72 děleno 8, 9 rovná se 8, 0 k tomu 80. Tak, tady, když bych to takhle zkrátil o nuly... 16, 8, 2, 0, k tomu 120, tak tady ty malůvky dám pryč. Pokračuju. 95 děleno 8, hm. nejbližší nižší 80, 88, a to je děleno 8, 11, a do 95 mně chybí 7 zbytek. Tak, tohle je jako 400. 50 děleno 50, to je 9, a tady ještě 20. Zbytek, tohle je 350, to je 5. A zbytek tady 6. Tady nejbližší nižší násobek čísla 6 je 42, takže to je 7, zbytek 1. 370 děleno 80, to je 320, se dá vydělit 80, to jsou 4 a 50 zbytek. No a tady, takže to asi rozdělím na co? Nejbližší je 180, to by bylo 3 a zbytek 35. Tak, zase tady ty mý malůvky smažu. Podíváme se na řešení. Ano, ano. Jo, an, tak jo, mám to dobře. Tak fajn, jestli to máte i vy dobře, tak dobrý. Ale máme tady ještě jednu stránku, takže zase si přerušte video. No a za chvíli vám ukážu jenom řešení, už počítat nebudu. Tak, vypočítáno, ale opravdu poctivě. Řešení. 420 děleno 5, 84, 830 děleno 99, zbytek 20. 1400 děleno 400 rovná se 3, zbytek 100. 190 děleno 30 rovná se 6, zbytek 10. 240 děleno 400. Aha, 0, jasně, zbytek 240. 26 děleno 7, 3, zbytek 5. Tak, bezvadný. Zvládli jste to všechno z paměti a dobře, no tak bezvadný.